Čau, určitě jste se už na našem Facebooku dočetli, že máme nové temple kartičky. A kartička oproti té staré, která byla zalisovaná, je inovovaná, je plastová s vlastním kódem a podle trendy stylu je rozlamovací, takže můžete mít tři kartičky v jednom. Což znamená, že si jednu můžete nechat a druhý dvě dát svým kámošům nebo někomu z rodiny, tak aby vám nakupovali a přičítali body při každém jejich nákupu právě na váš účet. A jaké výhody s touhle kartičkou dostanete nebo zažijete? Pojďte se podívat. Za každých 10 korun, který u nás utratíte, vám na účet připíšeme jeden bod a čím víc bodů budete mít, tím lepší dárek zdarma si můžete vybrat. Dárku máme kopice. Pokud nebudete mít náladu na dárky, můžeme vám nabídnout dle počtu bodů, které zrovna máte na účtu, nějakou slevu 20 až 50%. Děkuji. Ja, danke! Bitte, bitte schön. Naše temple karta vám ale zpříjemní i vaše soukromé chvilky. Můžete si s ní třeba podřezat díly. Jsem Emo. Jsem smutný. No jak sami vidíte, s temple kartou si užijete spoustu zábavy.